Nazdar bazar, nebudu prostě okecávat, prostě točit video, já už fakt nemůžu ani mluvit z toho mýho hlasu, já už fakt na to nemám nervy. Ale to je fuk, tady kvůli tomuhle nejsme a jsme tu kvůli tomu, jak je moje armáda silná. Jo. Co mám k tomu říct, prostě, tu mám moji armádu bosu, jo, jsou to sedmičata. Kdyby něco, ale vás to nezajímá, takže můžeme na to. Je to svítí tam dole nějak, debilně. Tohle to jsou naši soupeři dneska. No, tak jeden bomby dneska. Dneska to musíme někam natáhnout. Že, hoši? Dneska to bude akční. Ne, já nemůžu teďka spadnout dolů. Teďka. Ne, on se tam dostává cápek. Počkat, já udělám Assassin's Creed. Assassin's Creed. Jo, tak na něj to nefunguje. Au. A má armáda tě rozdrtí jak nic. Když kamo, au. To je jaký headshot. Dává. Amo, to není normální. Já si dávám už bodyguarda, protože tady se to už nedá hrát pomalu. Au. To bolí, ty svině. To je parchandale. Ty hajzle. Blbej. Tě nenávidím. Kde je ten můj bodyguard? Na mě sere normálně. Nic nedělá. No, fláká se, to jde vidět. No, naši hoši už to potahaj. Ale makejte. Takhle se to nedělá. Tady nic nevidím v tom. Ne. Vím. No. Počkej, něco se nám vyrazilo, počkej. Doufám, že to nebyly vrata. Kouknu. Ne, oni nám vyrazili vrata, no tak jsme koukt. Ale nejsme. Kdo má bruse, vyhraje všechno. Prostě easy. A tak těžký to není. Protože naši hoši to potahají nejvíc, jak můžou. Ten jejich zasraný obr jako co. Pěknej ve stylu. A je po něm. Teďka musím zavít tam toho cápka, který je za dveřma, ale já tam nejdu. Já tam nejdu prostě, já vás jebu. A ty přestaň tady házet o mém bodyguardovi oštěpy, ty neandertálci. Cípni. Oštěpy si tak maslené házeli po mamutech, ale on mamut rozhodně není. Proč má tak málo brus, kamo? To je tím, jak mu nepomáháte, vy zmrdí víc. Tak se snažte. Kamo, mákejte, ale takhle si to nedělá. Mákejte. To není normální. Si podívejte, kolik má, to je hrozný. Kámo, už jdou další. No, tak GG. Kámo, dokud se Bruce nebude revivovat, tak jsme v prdeli. Kámo, to je postižené, musíme ho zabít. Kámo, tady už někdo po nás stříví ze snajperky. Verve. Prvé se musíš naučit bojovat, aby si pak mohl mlátit. Au. Ne, kamo. Co to sprintil? No, Bruce dole, protože vy jste úplně tak neschopní. No, snažte se někdy. Kámo. Co vás na té vojně naučili? Jestli chcete pomoct Ukrajině,
tak si snažte do prdele. Takhle bychom se nedostali k Putinovi ani. Možná dostali, jo, ale to tady mám jenom samý neschopy. No, takhle už umřel. Měli byste se už snažit. Au, to bolelo. A ten cápek jinak jede. Nice. Tak, takhle se popravují blbečci. Ale už je to dlouhý, dělej. Já nebudu čekat, než ta hlava do... Ale no tak, já to nenávidím tu hru. Proč naši hoši jsou takový dementi? A proč on nesprintí, kamo? Sprinti už. Kamo, to je hrozný. To já běhám rychlejc. Ale dělej, co tě naučili na tom těláku. Úplně. Oh. No, hurá. No. Tak se zvedni z té tvý prdele a makej. Takhle jsem ti to neučil. No, jezu, že po nich. Gáš to potahá. Gáš je aspoň jediný schopnej z vás, vy blbečci. Si snažte. Jinak na vojnu nejdete nikam. A žádný prázdniny nebudete mít. Gáš to teďka zandal. Pěkně. On už ví, co má dělat, už ví. On už to musí vědět. V jeho věku. Vedle, blbečku. Musíš se prvé naučit trefovat. No, ten už umřel. Toho jsme popravili. A co ještě tady? Raťák. GG. A kuk. Ne. Kamo, oni to, mají to. Vajku teda dává steroidy, to je k ničemu. Když mají vajku se steroidama, to pak nejde hrát. Počkej, jo, zničil jsem jí, už nemají steroidy. No, už umřel. Krása, sice nevím kde lehl, ale prostě umřel. Pirát z Karibiko už nebude, takže piráti už tady nebudou nikdy. Doufám. A my musíme makat. Já, proč takhle uhýbáš, ty parchante? Jo, on se naučil. Vidíte, to je příklad. A jenom, že vy nedokážete ani vydržet. No, teď to říkám. Gaši, co to je? Si tady se dá na zem a jen tak blbě čumět. Co to je, no? No, ten hodil pěkný kotou. Když umřel. Ano, musíte se víc naučit. Vás učili. Hotovo. Teď už vás nic naučili, protože tento už je mrtvej. Snažte se, chcete vyhrát, tak makejte. Au. Počkej, někdo se chytil do pastičky na blbečky. A to byl Gáš. A proč se chytil, ty jsi blbeček nebo co, že se tak kdyby je chytíš? Když to je jenom blbá pazda medvědy. No, teďka Brus to zandá. Pěkně ve stylu. Utrhnutá hlava jak nic. A vypísala rovnou tu krev, jestli si upír. Dex. Vedle. Ne, kámo, Cápek je zase, vole, klasicky, vole, neschopnej, protože on si sedne na prdel a ani nedokáže vstát. Ty vole, ten příklad ze Spidermana, ten dostal takový úder, že vydrží ještě toho víc, než vy parchantí. Ale zvedni se. Však tebe jsem už nedávno oživoval, tak já nevím, co tady teďka machruješ. No, vyhráli jsme. Easy. Tady nebudete nikdo už zabíjet. Vyhráli jsme. Jo, už tančíme. No tak středověk úplně nevím, no. Jestli tohle to vůbec je středověk. Ale je to akorát docela speciální. Že tady jsou takový zvířata, že to jsem ani neviděl. Já bych si dal ještě jednu.
Klidně, jako to nevadí. Aspoň je to naučí, že se mají trošku víc snažit. A ne, abych já vstával. Z prdele a oživoval je. Proč vy si taky nevezmete volajku ze steroidy? Já nevím. To taky můžou vzít, já nevím už. Tak. Co tu dneska máme za blbečky? Blbečky, neblbečky, to je jedno, ale dobrý nevypadají. Moc dobrý nebudou. Kamo, to by už chtělo toho prostě s plamenometem kamo někam přesnout, protože on vždycky je tam vzadu a svání nedokáže ani obsadit první point. Já nevím, já to půjdu asi online. Nebo já nevím. A jdem na to. No, ale. Přenáčky, já na to nemám celý den. Když na prsí a uschne. Počkej, aby jsem si dal friendly. Počkej, já tam napíšu random jméno. Žádný. Takže nikdo tady není Jenda. Já budu zkoušet jména do té doby, dokud se mi nepovede něco. Třeba Marie. Maria. Nic. Já nevím. Lukáš. Byl Lucius. Počkej. To je on. To je ten player. Jo, už to jako našlo. Já nevím, proč mi to tam dalo. To jsem asi to. Počkej. To s tím jsem nedávno hrál. Počkej. My jsme to něco zkoušeli spolu. Ale já si nepamatuju, že bych mu to něco obsazoval. Jo, on tu má úplně jiný to. On tu má úplně jiný skřety, než si pamatuji. Ty vole. Bácha na něj. Je nebezpečný. Pěkně kouše. Tak pojďme mu tři prdel, protože teďka to rozjedem. Jako tady má fakt zajímavý, no. No, takže to očividně hraje ještě stále, já myslím, že už to nehraje. Hele, domluvíme se, jestli se vám to z toho video fakt líbilo, tak si klidně zkusíme obsadit jeho. Jakože klidně. Já s tím nemám žádný problém, ale musí tady být hodně zhlédnutí a lajku. A prostě zdarec, já nevím co říct, no zdarec.